všem milovníkům Itálie a všeho italského. A pokud milujete obzvláště italské restaurace, tak se dneska trošku podrobněji podíváme na jejich jídelní lístek, protože co si budem, Italové toho na tom meníčku mají poměrně dosti. A tak abyste potom byli prostě za úplné machry, že až tam přijedete a abyste se ve všem vyznali. Allora, iniziamo? No a kdo mě ještě nezná, tak já jsem Míšťa Šticová, pocházím z Jižní Moravy a pod toskánským sluncem žiju už 10. rokem. Vystudovala jsem hotelnictví, cestovní ruch, několik let, vlastně skoro celý život jsem pracovala tady v italské gastronomii a momentálně tady podnikám jako obsahová tvůrkyně a správce sociálních sítí. Takže pokud vás o Itálii zajímá vás více o tom, jak si prostě žije Moravačka v Toskánsku a jak to tady tak různě chodí, tak určitě dejte odběr, like a teď už se na to můžeme vrhnout. Allora, menu italiano, che cosa contiene? Co obsahuje italské menu? Antipasti, primi, piatti, secondi, piatti, dolci, caffè, digestivi. Avete capito? Je tam toho dost a začneme teda antipasty. Antipasty jsou předkrmy, které, aby toho ještě nebylo málo, se dělí na antipasti caldi, antipasti freddi, antipasti di mare a antipasti di terra. To je co? No, takže ano, chápete, co jsem jim chtěla říct? Asi ne. Každopádně, studené předkrmy, teplé předkrmy, rybí předkrmy a masové předkrmy. Těm rybím se buď říká di pesce, což jsou vyloženě ryby, anebo mare, jakože moře. No a těm masíčkům a sýrům to je zase terra, země, jo? Takže jenom abyste třeba věděli, proč zrovna takhle to nazývají. Protože často, když najdete třeba nějaké veliké antipasto, nějaký předkrm, takový ten nazdílení, což já upřímně moc miluju, třeba tagliere toscano, se může jmenovat i antipasto di terra, jo? Což znamená, že vlastně vy dostanete nějaký takový ten větší talíř, nebo prostě to prkínko, kde je hodně těch sýrů, šunek, různých krostýny, bruskete, a vy tom proto prostě sdílíte i s ostatními. A stejně tak si to samozřejmě může stát i u rybího předkrmu. Často se mě ptáte, jestli Italové vlastně během roku nebo každý den opravdu jí všechny tady chody, tady tyto chody. Samozřejmě ne, není to běžné, tohle se většinou stane, že budete mít nějaké menu kompleto na nedělní oběd, na nějaké narozeniny, prostě na oslavu, na Vánoce, na Velikonoce a tak podobně. Tam dokonce v těchto případech se stává, že máte i třeba bis nebo tris, antipasty, první, pátý, sekundy, což znamená, že máte vlastně více typů těch předkrmů, nebo máte více na ochutnání, i potom těstovin, rýže, jo. Liší se to, ale každopádně to nejí každý den všechno. Velmi běžné je například, když Ital půjde třeba na oběd, jo, představme si tady tu věc. Italiano va mangiare a pranzo fuori. Ital jde na oběd ven. Což je úplně běžný, normální, i třeba jako pauza pranzo, že jo, ty pauzy na obědy, co máme i my, známe taková ta meníčka, obědová meníčka se tomu myslím říká v Česku, ne. Tak v některých restauracích to tady taky najdete, jsou to vlastně pjaty espressi, co mu říká jako pjaty talíře, pokrmy, které jsou rychlé, takže to tak dlouho netrvá, už se třeba mají i připravené jako různé kuskusové saláty, ty těstoviny a tak. No a co si teda ten Ital dá? Je velmi běžné, že si dá třeba antipasto a primo piatto. Dá si třeba předkrm a potom těstoviny. A nebo si dá primo piatto a secondo piatto. Dá si prostě těstoviny a potom třeba kousek masa se salátem. Jako může se stát, že si dá jenom ty těstoviny a taky se to děje velmi běžně, ale není to zase tak jako výjimkou, že si fakt dají aspoň dva chody. A když už jako nic, tak aspoň potom teda nějaký to dolčíno, desert nebo ovoce, jo, prostě užívají si to, ví jak na to. A stejně tak se mě často ptáte, jestli pořád prostě primi piatti, což je většinou pasta, i když to si hned popíšeme, protože do primi piatti, do této kolonky nepatří jenom těstoviny. A Italové nejí každý den pastu. Samozřejmě jako záleží, jo, znám spoustu Italů, kteří si prostě nedovedou představit den bez pasty, jako buď si na ten oběd nebo na večeři každý den prostě dávají. Já si to nebudu představit, já vlastně nevím, s čím byste těstoviny pořád jako dělala, ale
Ano, je to běžné, ale samozřejmě není to úplně stoprocentní, že to tak dělají všichni Italové, jo? No je to vždycky hrozně těžko jako házet všechny ty Itale do jednoho pytle, ale já chápu, zajímá vás to jakoby globálně, jak to je, a je to jiné jít ty těstoviny častěji než my. No a když teda vlastně přijdete na ten oběd a otevřete si to meníčko a narazíte tam na ty primi piatti, tak tam opět bude stejně rozdílený jako u těch předkrmů antipasty, teda s rozdílem toho, že tam nebudete mít freddy a caldi, studené a teplé, přestože Italové teda dělají i studené těstovinové saláty, ale to není většinou úplně jako součástí běžného menu. Většinou je to fakt třeba jenom nějaký to obědový rychlý, jo, nebo tak. No, takže ty primi piatti se ale dělí pořád na ta terra a mare. Samozřejmě, když ta restaurace nabízí i ryby, že jo, je naprosto běžné, že prostě tady u nás ve vnitrozemním Tosánsku se prostě dočkáte jenom masíčka. Tak my tady to moře nemáme, že jo. Takže bisteke, formáči, salumi a tak podobně. Takže tam si můžete většinou taky vybrat. No ale pozor, do těch primi piatti totiž patří i risotti a polévky, le zuppe vellutate e le creme. Ale s těma polévkama jako to není až tak divoký, jo. Samozřejmě nemůžu soudit sever Itálie, přestože jsem od vás, myslím, že jste mi to tady psali na YouTube, že taky jste se tam nesetkali s tím, že byly nějak extrémně polévky, třeba tak, jak je máme rádi my v Česku a na Slovensku, že jo, jako já jsou hrozně polívková, miluju polívky. Ale Italové moc ne. Prostě jako Toskáci ještě docela jo. Máme tady třeba cupa toskána, ribolita, ale to jsou všechno takový hrozně nutriční polívky, jo. Což teda jsou zrovna tady tyhle dvě, si myslím, že byste na cestě toskánské měli určitě ochutnat, protože jsou vždycky plné luštěnin a jako jsou tam kvalitní ingredience, bylinky, jako fakt super. Obzvláště cupa toskána, tu mám hrozně ráda, a ribolita, ta se vlastně zase dělá s chlebem. Kdybyste někdy chtěli recept, tak mi klidně dejte vědět, protože v minulosti se mi ji v mých online kurzech některé z vás naučila. Takže pojďme zpátky, ale ty polévky. Není to běžné na tom jídelním lístku. Může se třeba stát, že spíš půjdete do nějaké trattorie a tam budou mít nějakou tu rivolitu, anebo je tady třeba hodně oblíbená i velutáte čečí, jo, jako cizrna. Ale v globále ty krémové polévky jedou ještě míň než jakékoliv jiné polívky. Takže fakt na tom jídelním lístku v těch primi piatti většinou jedete prostě různé druhy těstovin a potom ty risotti, že jo. Takže ano, jak jsem říkala na začátku, rýže také patří do primi piatti, což vlastně znamená první chod, který se teda serveruje po předkrmu, protože to vám občas taky není jasné. Jo? Kapí to? No a co se stane, když chcete ještě prostě papat, tak si dáte hlavní chod, kterému se tady říká secondo piatto, což přímo do překladu znamená druhý talíř, jako druhý chod. Já upřímně mám secondi piatti asi nejméně jako ráda. Protože si budem, já nejsem úplně masová. Já nejsem úplně masová, což teda v Toskánsku je tady jako skoro až hřích, jo. Tady prostě to maso jede strašně moc. Ale když už tak ryby. A ty si teda dávám ráda na pobřeží, já třeba, kdo mě sleduje už delší dobu, tak ví, že ze secondi piatti miluju fritura di mare, což jsou smažené kalamáry a rybičky a tak. A čím už vlastně se dostávám k tomu opět, že samozřejmě i ty secondi piatti, pokud ta restaurace je tak jako přizpůsobená, vždycky tam taky máte buď mare, anebo carne, prostě mare terra, pesce carne, jo, vždycky ryby i masíčko, záleží. A jako nevím, no, ono samozřejmě u těch secondi piatti, tam si to užijete z hlediska hlavně rozdílu těch regionů, si myslím. Na to je to fakt super, protože v Toskánsku si dáte třeba fiorentinu, jo, obrovský steak, a na severu si dáte zase polentu, i když teď bych řekla blbost, polenta bude určitě asi primo piatto, že jo? Polentiáci tady ze severu, Verona, poradíte mi, jak si to má s tou polentou, protože oni Italové jsou v tomhle docela fiškulové. Oni třeba ten chod, nebo tu surovinu, která obvykle je v předkrmech, jenom nějak trošičku jako zamotají, udělají a už je z toho zase něco jiného, jo? Ale tím vás tady nebudu dneska vůbec zatěžovat. Jenom jsem tím chtěla říct, že ty hlavní chody si užijete, pokud jste opravdu
ty typy strávníků, kteří jako rádi ochutnají vždycky to přímo lokální. Samozřejmě v těch předkrmech a v těch těstovinách to taky najdete, jo. Ale jak už jsem naznačovala, tady v Toskánsku, že jo, kjanina jako luxusní prostě skot, hovězí maso, ví se to, tak tady si dáte to masko, pak zase pojedete na pobřeží, tam si prostě dáte ty ryby, jo, kačuko, tady máme známé na toskánském pobřeží. Kačuko Livornese pochází z Livorna, je to prostě taková obrovská polévka rajčatová, kde plavou všechny různé mořské potvory a to je teda pecička. Takže tak, abyste jako věděli, že ty sekundy pjáty já je v Merku úplně nemám, což jste si určitě taky všimli, mám na Instagramu, vždycky se tam honí prostě sladkostma anebo těstovinama. Upřímně nejvíce miluju antipasty, ale ty jsou zase takové strašně jednoduché na přípravu, že jo? Takže ty s vámi taky až tak moc nezdílím. Ale abyste měli jasno i v tomhle. No ale pozor, když se bavíme o těch sekundy pjáty, tak často k ním potřebujete nějaké contorno, což je příloha. Příloha, contorno. O nich až tak moc nemají, jo. Docela tady se prostě jede na tu jednoduchost. Ale co nesmí na stole nikdy chybět, tak je páne. To už jsem zmiňovala taky v minulých videích, prostě senza páne, non si può vivere. Chápete to, že my třeba máme na večeři, já nevím, pečené kuře s bramborami nebo s rýží a Ital prostě si jde pro chleba? Říkám, mačaj le patate, máš tady brambory. A keč jentra? A co jako, však to s tím nemá nic společného. Prostě. Je to jinak, jo. Za mě je chléb příloha, za ně je chléb něco navíc, něco, co tam jako musí vždycky být. Kdybyste, já vám nedokážu říct, kolikrát tady téhle věci, my jsme se smáli, když jsem pracovala ještě v gastronomii, když došel chleba a jaký strach, my jsme mi servírky měli jít zpátky prostě na tu sálu, protože to byl každý. Ancora un pane, jako s těma košíkama tam namazávali, un pane. Budu ancora un pane, un po di pane, oh, c'è pane, come si fa senza pane, jakože úplně, že tragédie, že prostě došel chleba, jo, to se fakt normálně báli tam prostě za těma zákazníkama vracet. Takže chleba ke všemu, ale jinak hodně brambory, patáty a rosto, zejména jako nějaké opékané brambory, hranolky, jo, jako patatýne a verdure grilliate, prostě grilovaná zelča a nějaké saláty. Třeba někdy najdete i fazolky, dušený hrášek, záleží zase, jestli je to ristorante, jestli je to trattoria, jestli tam dělají přímo nějaké rychlé obědy, protože tam se prostě setkáte i třeba s více přílohami, najdete tam různé mrkvičky a tak. Fakt strašně moc záleží, ale jinak v globále, co jsem zvyklá, tak v restauraci je prostě ta kolonka s těmi kontorny trošičku víc osekaná, než jsme zvyklí v Česku, jo. Nenajdete tam bramborové dukátky, šťouchané brambory, bramborovou kaši, American veggies, ne. Dva typy prostě brambor. Nakonec, no samozřejmě, sladká tečka v podobě dolčína i dolči, zákusky, moučníky. Spadá tam všechno, co vlastně ten daný podnik má. V globále, v italštině dolce vlastně znamená nejenom ten jako moučník, něco sladkého, ale je to i dolce, jako vyloženě, jak jsem říkala, přídavné jméno, jakože sladký, sladké. Dolčíny jsou i bombóny. Co je dolce, co je prostě sladké, tak je dolce. Ale v restauraci tady pod kolonkou dolce najdete různé moučníky, že jo, samozřejmě tiramisu, mus, panakota, ovocné saláty, pokud má ten daný podnik i zmrzku, tak gelato taky bude tady v téhle kolonce, takže často se stává, že třeba dolčí mají každý den jiné, takže v tom jídelním místku nenajdete a potom prostě dojde číšník a řekne vám to přímo u stolu, záleží, jo? Ale jenom abyste tak trošičku věděli, jak se prostě v těch dolčích, v těch moučnících orientovat. No a potom dolčníku, moučníku, přichází na řadu kávička. Kdo pije kávičku, tak si dá potom un kafe. Samozřejmě vám nedoporučuji dát si zejména po čtyřchodovém menu jako cappuccino. Já nevím, jako samozřejmě, ať si každý dělá, co chce, ale musím říct, že v tomhle jsem byla stejně překvapená jako ti Italové, když často se stalo, ale to bylo tak hezký, já si doteďka ty klienty pamatuju, to k nám došlo takový starší pár.
A oni teda na nich bylo vidět, jakože hodně papají, jo? Jakože prostě mají jídlo rádi. Ale oni si to fakt a Míši dali prostě v tom sledu, jak to Italové dělají. Co? Oni to udělali ještě líp. Oni si ani nic nepozdíleli. Oni si každý dali svůj předkrm, každý si dali svůj těstoviny, každý si dali svoje prostě maso s bramborama, každý si dali moučník, potom tam do sebe nalili půl litra limončela, kafe, kapučino a byli spokojení. Jako já, kdybych takhle se najedla, já prostě nebudu spát asi týden. Jakože víte, že prostě nejde tou bistekou, jako nacpete se tím masem a pak to spláchnete tím kapučínem s tím mlíkem, já nevím. Budu hrozně moc ráda, když mi dáte vědět do komentářů, jestli vám to třeba chutná. Ale to jako fakt nemyslím jako hate, jenom bychom se tady mohli udělat takové sondážo, jako takový výzkum, průzkum. Jak to teda je, protože já si to nebudu představit, prostě se takhle nacpat a ještě si potom dát to kapučíno. Samozřejmě už jste určitě slyšeli tady o takové té regola, že kapučíno by se nemělo pít po 11. 10. dopoledne, ale víte co? Fateke, jak jo voléte? Dělejte si prostě, co chcete. Jako v té kafeterii vám prostě ve 4 neřeknou, došlo kapučíno. Jakože došlo mlíko, došlo kafe. Ne, je to tady. Tak proč bych si to nedala? Mám to prostě chutná, tak si to klidně dejte. Samozřejmě všechny ty tipy, i co teď tady jako slyšíte, nebo různě na kanálu, na mém Instagramu, tak jsou to doporučení, pokud to chcete dělat opravdu autenticky jako Italiáni. Ale nikdo vás jako nebude posílat do kouta za to, že jste si prostě odpoledně dali kapučíno. Má básta. Volete kapučíno? Bevete kapučíno. Mě by prostě jenom jako zajímalo, jak to potom zvládáte, spíš po tady po těch pětichodových jako večeřích a tak. Ale ono se to dá vlastně vyřešit, ono se to dá jednoduše vyřešit, to bolení, že jo, žaludku, proč si dáte co? Digestivo. Digestivo jsou vlastně pálenky, říká se tomu také třeba amaca kafe, což je do překladu vyložení jako, že zabí kávu, že si prostě po té kávě dáte ještě něco na vytrávení. Najdete tady, jak jsem říkala, různé pálenky, různé likéry, které jsou založené zejména na bylinkách, jsou hořkosladké, takže je to fakt na to tvár trávení přizpůsobeno, uspůsobeno jako třeba naše Becherovka, Fernet a tak. Mají i různé brandy, koňáčky a samozřejmě i limoncella. A jako musím se vám přiznat, jak se tady tak o tom bavíme, tak jsem dostala zase hlad. Tak nevím, asi by to chtělo zajít zase do nějaké italské restaurante. Já bych tady tohle video zakončila ráda tím, že bych vám doporučila chodit do lokálních trattorií a osterií. Samozřejmě restaurace jsou taky super, ale rozhodně nechte, víte co, teď vám něco poradím. To si úplně jakože zapomněte. Nechoďte, prosím vás, do takových těch restaurací, co na ně narazíte třeba i ve Florencii, jako u domu a tak. Jako oni tam mají prostě všude ty ošklivé fotky toho jídla a stojí tam ty lidi, kteří jako na vás volají a lákají vás dovnitř. To jsou největší šity, to jsou nejhorší podniky. Jsou to prostě komerční podniky, jsou to podniky, které vám nenabídnou autentickou italskou kuchyni, akorát vás oškubou, zaplatíte tam dvakrát tolik a nebudete vůbec chutnat tak, jak má. Jo? Nehledejte, prosím vás, vyloženě, nechoďte účelně ve Florencii za lazáněmi. Samozřejmě si je můžete dát, najdete je, ale je naprosto běžné, že v té restauraci nebudou. Lazáně není prostě toskánský pokrm, jo. Pochází jako primárně z Emilia Romagna, přestože to jsem teda teďka zrovna plásla pokrm, který je jako docela známý po celé Itálii, ale jo, je to autentické, je to regionální, tak zkuste jít po těch jídlech a kdybyste potřebovali nějaké další typy, co se třeba dát lokální v Toskánsku, tak určitě sledujte tento kanál nebo i na Instagramu, dejte mi nějaký komentář, já vám vždycky moc ráda odpovím a budu se těšit i na příští sdílení. Čau, čau!